Takže zdarec, já ho zítám u prvního videa z FIFA 14 Ultimate Teamu a dnes si zahrajeme teda první zápas v Ultimate Teamu. Hraju sedmou divizi, tady můžete vidět můj tým, brance Rufier, obrana Ivanovic, Justin, Luis Santon, záloha Busquets, Cajon, Casorla a útok Sanchez, Negredo a Jesus Navas. Na střídačce potom mám daného Bentekeho, kterého tam když tak vystřelám místo Negreda a nebudu zdržovat a můžeme jít pomalu už do hry. Soldado, Torres, Lukas, obrana barcelonská, Valdés ještě v tom obráně. No uvidíme. Pojď Alvaro, vyšli do běhu na vase. Jesus na vás. Tak to vykopni. Jasně, ještě si to stopni. Co jako chceš dělat ve druhé minutě, jestli chceš střídat? Já si chci zahrát a on hnedka ve druhé minutě si to stopne. Já nechápu, co ten borec jako chce dělat. Hop, Negredo. Díž ho držel! To byl jasný faul. Cajon. Valdés chytá. Tak to nevím, co bude dělat. Já jsem si, že bude zkoušet střílet. Ty vole. Offside. Ty vole, ten Justin je oproti Lukasu pláhora. Že Casorla nemá komu. Kde jste ty křídla? Fernando Torres. Ty vole. Jesus na vás, pojď na Negreda. Ty jsi idiot Negreda. Pojď Sanchez. Jak toto může Sanchez, ještě k tomu je to pravák, nedat? Taková jasná tutovka, on to trefí vedle. Torres. Torres, pryč. On to nedal. Sanchez, hop, do středu klíčka, gol. Alexis Sanchez. 37. minuta a 1-0. Co jít k tomu říct? Sanchez se dostal k míči ve vápně a když se Sanchez dostane k míči, tak už je to jasný gol. Tak rozehraj, bože. Tak toho mám, jak dlouho chceš čekat u té rozehrávky? Hodinu? Čemu ti to pomohlo? Akorát ztratil balón a dám ti dalšího. Hop, zasekni. Chudáku, ty vole. Cajon. Toto si měl dát. David Luiz, klávesy, co je pičky. A toto je špatné. Protože Lukas... JA! Rufier nás teďka zachránil, toto je tak dobrý brankář. Ten chytá tak skvěle ve FIFA 14, tady to můžete sami vidět. Tak. Prožek. No tak toto je špatné, když týpek má v obraně Pikého a když popero. To se skoro nedá bránit. Tak, teď budu muset trošku víc myslet na obranu, jen furt utočit, takže jdeme hrát. Alvaro Negredo, totálně pomalý líny. No, na Negreda, co dělá Negredo na kraji? Jak se mohl Lukas dostat takhle sám do kraje? Kde jsou obránci? To je špatné, toto. Výborně, kdo jiný než David Luiz. Ti toto nejsou fauly. Sanchez. Děláš srandu Negredo? No tohle fakt nemám, když Negredo nedá takovouhle tutovku, tak i hned tebe. No tak teď aspoň ukáž něco, co umím. Alvaro, uhu. Aspoň, že toto zdál, ale už to nemění nic na tom, že jdeš dolů. Teď co to tam na sobě dělají? Vidíte to? Přesně slovo. No na vase? Jesus na vás? Já jsem dement. A co předvede? Tak naposled nám dal asi v 85. minutě Soldado snižující gól. Ty vole. Tak teď to mohlo být 3-3, kdyby Rufier nepředvedl krásný zákrok, který právě předvedl, tak to máte ještě jedno. Zase mu tam naskakoval Pique. Ještě, že jsem s tím brankářem vyběhl, že? Krásný pas Busquetsi na Navase, který si to zakopne patama, že jo? A je tu konec zápasu, takže jsem nakonec vyhrál 3-2. Rozhodující gól dal u mě Negredo, takže já doufám, že se vám toto první video s Ultimate Teamu líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte like a přihlašte se k odběru pro další videa. A uvidíme se u druhého videa s Ultimate Teamu, takže zdarec.